Zdravím vás, mé jméno je John. Určitě, když se řekne mé jméno, tak spousta z vás si nic nevybaví. Ale určitě většina z vás znáte můj příběh. Byl jsem zloděj, kradl jsem kdekoliv a kdykoliv to bylo možné. Někteří z vás si pamatujete například, když jsem zabil nebohé dítě a pak jsem vykradl jeho byt. Toto všechno se odehrálo v jedné nejmenované metropoli. A hned potom na mě přišla policie a šel jsem do basy na 10 let. Teď! Už je to 13 let od té doby, co jsem zabil to dítě a teď už tady bydlím 3 roky. Bydlím v malém domečku, který pro jednu osobu je úplně úžasný. Zdá se, že mám pohodový život, ale není tomu tak. Ještě před rokem jsem měl úžasnou práci a neměl jsem žádné problémy. Avšak teď, když mě vyhodili z práce a teď mám horší práci, tak nestíhám platit daně. Proto jsem se rozhodl pokračovat v krádeži. Měl bych s tím něco začít dělat. Asi půjdu na procházku a vyhlídnu nějaký dům, protože tak to ale nepůjde. Já už vím, že za týden tady přijdu exekutoři, vezmu mi všechno, co mám. To ne, já to musím zaplatit. A stěhovat se nehodlám do nějakého paneláku. No, na tenhle dům radši kašlu. Sice furt mají otevřenou garáž, takže bych hned mohl ukrást například to auto, ale takový luxusní dům, ten bude mít kamery nebo nějaký zabezpečení. Já už ve vězení po druhý nebudu. No, tady další luxusní dům, to samý. By mě odpráskli hned. A sakra, já už fakt nevím. Fakt nic, už nic nenapadá. Tak ahoj, já jdu nakupovat. Nedělej blbosti. Jo, to je ta rodina s urvanýma dětskama. To je ale nápad. Kdo si pro nařadí? No, možná bych měl nápad, jak odlákat toho kida, aby mě pustil nahoru. Abych si mohl nakrást hodně věcí. Doufám, že mám nějaký jídlo dole. Budu přestírat, že jsem do váška jídla. Jo, tady. Super. Jo, dám nějaký brambory k tomu. Ještě sušenky k tomu, abych toho kida zaměstnal. Tak ten mě určitě pustí, to je jasný. Ještě tady páčidlo. A jdeme na věc. Dobrý den. Haló? Je. Dobrý den. Dobrý den, já jsem do váška jídla, pustíte mě dovnitř, prosím? Dobře. Máte tu rodiče? Nemám. Jo, takže vaše rodiče si objednali tady kuře a brambory. A k tomu dostanete ještě 2 sušenky jako bonus. Super. To, co tady máme. Jo. Super, co tady je. Jo. Oh, to je peněz. To je peněz. A náhledně, kde... A ty si sržel prdele. Au. Oh, ty vole, tak první krádež docela rychlá. Super, podařilo se to. Doufám, že na to nikdo nepřijde. Oh, jsem se hezky najedl. Doufám, že z té dnešní krádeže nebudu ani průsery. Protože to bylo fakt úžasná. A kdo pak se nám to tam vrací? Jo. Sakra, ale co když toto dítě práskne? Třeba si všimne otec, že tam je rozmrdaný trezor a to dítě si bude pamatovat, jak vypadám. Možná si i pamatuje, že to jsem já soused. To ne.
Sakra, já se toho děcka musím nějak zbavit. To jsem zase nepromyslel. Ale už je skoro noc. Seru na to, postarám se o to zítra. Jdu spát. Ježiši. Dobrý den, co je? Dobrý den, sousede. Já jsem vás viděl. Co? Co? Kdy? Jsem nějaký zmatený, nechápu. Viděl jsem vás, jak skáčete z toho balkonu. Takže vím, že jste ten dům vykrat. Co? To si mě asi s někým pletete. Nevím vůbec, o čem tady mluvíte. Prosím vás, nehrajte to na mě. Všechno jsem viděl. A už to vyšetřuje policie. Takže no, mám pro vás dohodu. Já vás neprásknu a vy mi dáte 50% z toho, co jste ukrad. Nebo nebudete mít nic a ke všemu půjdete do vězení. Vyberte si. Do prdele. Ne. Ty vole, hlavně mě nepráskej, prosím. Dokdy ti to mám dát? Do dnešního večera. Budu na vás čekat. Do prdele. Sakra, už bude za chviličku večer. Asi bych mu měl donést ty prachy. Já fakt nechci, aby mě nahlásil. Debil jeden. No, takže mám tady 4000 a 12, takže to je 5200. Seru němu přinesu jenom třeba 1100. Víc mu nedám. Za to, že mě nenahlásí, tak tomu nedám ani hovno už. To tady bydlí. Dobrý den. Máte ty peníze? Tak pojďte dovnitř, já tady nechci rozhazovat na ulici. No. Jasný. Takže tady máte peníze, ale prosím vás, nenahlasujte mě. Kolik prosím. Fakt to je? Je to 1100, protože jsem měl ukradl jsem přesně 2200 dolarů, takže vám dávám polovinu 1100 dolarů. To je zvláštní, nějak se mi nechce věřit, že si to ukradl tak málo. Co? Ne. To je fakt polovina. Já nevím ani, jak vám to mám dokázat, ale fakt je to polovina. Nějak se mi ti nechce věřit, takže ti ještě dávám šance, abys mi donesl zbytek. A jestli ne, tak co tě děláš? Jinak napráska. Nenapráskáš. Fajn, tak já jdu. Ne. Jak jste to, pane, věděl, že to není všechno? Jdi pro ty peníze, hned. Ty vole. Tak já tomu vydíračovi dám ty peníze, asi teda. Já na to kašlu a mu dám polovinu. Kolikže jsem mu dal? 1100. Takže dohromady to bylo 4000. Takže 5200. Děleno dvoma je 2600, takže už jsem mu dal 1100, takže mu dám takhle. Jo, to je přesně polovina. A jestli ani tohle mi neuzná, tak mu useknu hlavu, ty vole. Hej. Už to mám, takže ty jsi nechával to 1100, takže tady máš 1000 a tady máš 500. A to už jako fakt přísám. Si myslím. A teď padej, dělej, vypadni. Ale... Vypadni a už se sem nikdy nevracej. I když stejně mám chuť vykrást ten dům, měl se zase podívat. Tak za pokus nic nedáš. Tak. A se nezabijem toho komunistického vydírače, jestli mě praskne, tak mu vyvraždím rodinu. A mi jedno, jaký budou následky. Já se podívám, jestli tady nejsou nějaký. Asi žádný kamery tady nejsou, tak výborný. Jsou trošku zamknutý dveře. Super, tak co tady je? No. Jídlo nechci, se půjdem nahoru. Do toho trezoru, že bych si vzal ty náhradní klíče.
Jo, asi už ho odvezli, jak jsem ho zničil. Ale pěkně tam to tady je. Na balkóně. Nic není. Co tady? Je to tady docela strašidelný. Hele. Zdá se mi to, nebo se mi to nějak nezdá? To vypadá zajímavě. Pod tím něco je, to vidím. V tom bylo nějaké jídlo. To si děláš prdel. Tak ten člověk asi nebude moc chudej. Co si dáš, prdel? To musím rychle zazdít. Rychle to dám do pořádku. O tom se nesmí nikdo dozvědět. To všechno prodám. A odstěhuju se a nikdo mě vědět nebude. Ten se s tím nesere.